Ve čtvrtek 16. května se na základní škole Ležáků v Hlinsku uskutečnil v rámci projektu Zdravé město a místní agendy 21 desátý ročník městského kola soutěže právního vědomí s názvem Právo pro každý den. Pořadatelem této soutěže bylo město Hlinsko, a to prostřednictvím skupiny prevence kriminality města. Soutěžního klání se zúčastnilo celkem 11 čtyřčlenných družstev žáků 8. respektive 9. ročníků základních škol a víceletých gymnázií z Hlinska, kteří postoupili z kol školních. Soutěžící družstva měla za úkol vyplnit písemný test, který obsahoval otázky z všeobecných právních znalostí, trestního, přestupkového, rodinného a pracovního práva. Po ukončení písemné části odborná porota v čele s tajemnicí městského úřadu Hlinsko Soňou Grosovou postupně vyhodnotila jeden test po druhém. Dalšími členy poroty byli Ladislav Havlík, velitel městské policie Hlinsko, Martin Vtípil, vedoucí odbor školství, zdravotnictví a sociálních věcí městského úřadu Hlinsko a Jiří Hrabčuk, manažer prevence kriminality města. Na třetím místě se umístil tým základní školy Smetanova ve složení Kateřina Severínová, Terezie Koubová, Denisa Paseková a Markéta Mivková. Druhé místo připadlo gymnáziu Karla Václava Rajze, za nějž vědomostně zápolili Vojtěch Chvojka, Pavel Mach, Barbora Sochová a Ilona Čermáková. Prvenství připadlo dalšímu týmu ze základní školy Smetanova, a to ve složení Krištof Vašek, Michal Šulc, Valerie Havlíčková a Eliška Knotková. Vítězné družstvo postupuje do krajského kola této soutěže, které se uskuteční dne 29. května v Pardubicích.